Ondro, vítám tě v rozhovoru. Jsem čet u jednoho kamaráda spisovatele, Vaněk Uvalský, bohouš, totiž, že lidi těkají, aby našli bubliny, do kterých by se mohli schovat, a těkají tolik, protože ještě nenašli, víš. Tak když pozoruju tebe, tak s tebou mám dojem, že ty už jsi dotěkal, jako. Že nepozoruju, že by si zhledal tu bublinu, kam se schovat, víš. Ty, hele, jednak zdravím. Jo, to je Ondra Chmela. On je takový jako mladý, ale podnětnej, no. Zdravím. Možná, že to zásadní je si uvědomit, že žádnou bublinu nepotřebujeme. Možná, že ta další bublina by byl jenom jako útěk. A vnímám to u spousty lidí, že když jako se jako prohlašují, že už jako nějakou bublinu našli, tak v nich nevidím jako jakýkoliv rozdíl mezi těma, co ji ještě nenašli. Duchovní rozdíl tam je jako nulový, rozdíl je akorát v tom, že mají pocit, že těkají, a některý mají pocit, že netěkají. A ta moje vnitřní odezva je taková, jako že se mi to nelíbí, co říkáš, protože mám asi pocit, že jsem tu bublinu našel, víš. Ale všechno je dočasný, no. Určitě ta jako bublina, rozumím, o čem mluvíš, jenom si nemyslím, že ta bublina je ten cílový stav a že když jako dosáhnu nějaký bubliny nebo oboru, ve kterým si myslím, že mě to půjde nebo že mě to bude bavit, takže mám vyhráno. Ani náhodou. Myslím Hele, si, ale tím se pouštíš teď na tenkej led, protože jsi zmínil cílový stav, víš. Ale dá se mluvit o cílovým stavu? No, za mě jako, pokud nehledáš cílový stav a tu správnou cestu k němu, tak to vlastně nemá smysl. Hele, a v tomhle světě, ve kterým žijeme, je realistický jako doufání v cílový stav? Ten cílový stav není jako vnější. A to je zásadní si jako uvědomit. Není to, že si najdu jako dobrou práci, kde už mě šéf neštve a nechce, abych stával v 5 hodin ráno. Ale všechno se to tvoří jako z nějakých vnitřních kvalit. A pokud člověk najde ty vnitřní kvality, tak pak může furt dělat popeláře, uklízečku anebo šéfa v bance, ale už je to úplně jiný. Jo. To je ta cesta k tomu cíli, o kterým se jako bavím. A pak je to jenom o tom, jak moc si ty kvality dokážu tvořit ven. A to bych řekl, že je zásadní jako potíž. Ne, je to hezký. To dává to smysl a v podstatě všechno, co jsem se učil a všechno, čemu věřím, je takový. A i moje zkušenost jako se sebou versus moje zkušenost jako s druhými, někteří moji blízcí, já bych jim to velmi rád jakoby předal nebo vzal je k sobě nebo za sebou, aby se do toho mohli taky posadit a být v tom, ale ono to nejde, protože to není přenosný tímhle způsobem. A ty bys chtěl, aby si sedli do toho tvýho? Už hotovýho určitě? Víš ty co? Hele, ty zatím nemáš děti, já děti mám 3 až 4, podle toho, jak to budu počítat. A já vidím tu cestu, kterou před sebou mají, a já jim ani nemůžu poradit v podstatě, jo. Já tam můžu akorát bejt a možná, že to stačí prostě u toho bejt, ale když jsem ti tam trochu protestoval, jestli v tomhle světě to lze najít, tak jsem... Ne, kdybych odpověděl, tak ne, nejde. Já jsem narážel na to, že my tu máme určitý zákon zachování rovnováhy, jak mají Japonci to přísloví, kolik třešní, tolik višní, že my se můžeme snažit jako sebe víc, ale jako kdyby někde na druhé straně vznikala protisíla, víš?
A neříkám, že se s ní nedá žít, protože i potom je to jakási mistrovská rovnováha. A konec konců je to zajímavé, když jsou věci jako v určitých jako kvalitních polaritách. Ale dokážu si představit ty, kteří by byli zklamaní z toho, že je to takzvaně jako never ending, víš? Hele, abych použil ten příměr jako kolik třešní, tolik višní, jak jsi řekl, tak bych řekl, že ta zásadní změna je určitě v tom, že dřív to neplatilo. Dřív stačilo, aby lidi si, respektive v dřívějších dobách to bylo jednodušší, aby dosáhli nějakého statusu quo, znamená třeba stavu klidu mysli. Prostě drželi půsty, chodili obrábět pole a cokoliv. A teď máme potřebu žít i v normálním světě, vydělávat peníze, obhospodařit jako svoje statky, děti, všechno možný. Ale zásadní rozdíl v tom vnímám právě přesně tak, že teď se lidem ukazuje i to, co si tvoří ty nekvality. No, to máš pravdu. A lidi jako většinou chtějí vnímat jenom ty kvality, co si tvoří, přijímat je. A to je ten zásadní rozdíl. V dnešní době se jim akorát ukazujou pod náporem různých vlivů i ty jejich nekvality, co si tvoří, a ukazuje se jim to. A teď lidi právě volají po tom, že to je třeba nespravedlivý, nebo že to tam dřív neměli. Ale naopak dřív jim to něco kompenzovalo a v dnešní době to už jako není možné. Hele, zapadá slunce, vidíš to? My jsme si nastavili rozhovor takhle na západ slunce, s tím, že máme část před západem a po západu. A když slunce zapadne, tak se můžeme pustit i do nějakých stínů, jak se říká. Jo? Pro mě to, co popisuješ, souvisí s tím, že hele, nemůžu za to dát ruku jako do ohně, že to je doopravdy skutečně přesně tak, ale ta teze je, že planeta vždycky lidem pomáhala tím, že vstřebávala do sebe kus těch negací jejich. Co já vím, zlost, závist, blbý vlastnosti, kdybych tu jmenoval, jo? Což není nutný. Jenže vývoj po nás žádá, abychom si za svý blbý stavy a za svý blbý vlastnosti převzali zodpovědnost. Tahle planeta to přestala vstřebávat. Souhlasím. Fakt jo. Ty vole, Ondro, já to není my to nemáme připravený a já nikdy nevím, co řekneš. Platí to i obou straně. Hele, to mě to mě potěšil, díky. No prostě v tomhle směru je ten život pro nás doopravdy už jakoby vyšší level, v podstatě všech, kdo tady jako žijem, protože si se svým bordelem musíme poradit sami a už nám s tím nepomůže ani manžel nebo manželka nebo prostě rodiče nebo kolega v práci. Zdá se mi, že na to člověk sám, víš. No, pokud o tom přemýšlí a motá se v těch bublinách a v tom těkání, abych to uvedl do kontextu, jak jsi mluvil na začátku, tak souhlasím. Nikdo to za ní určitě neudělá. Jo. A jak to vnímám i já, jako, co se týče jako mojí práce s lidma, tak vlastně, a nemyslím to jako špatně, nebo nějak, že bych jako se k někomu otáčel zády, ale vlastně tím, jak to je nastavené teď venku, tak bych rád pracoval v ideálním stavu jenom s lidma, kteří už to mají nějak třeba načatý tu cestu. A pomáhat je provádět po té cestě dál už v těch jako složitějších zkouškách. Protože plácat se na začátku a říkat, že to třeba bude dobrý, nebo že to jako nějak, Nebo nevím, že to není dobrý. třeba, ale jako zkoušet to nějak, já nevím, vyčakrovat a napojovat se na různý jako entity a matku zemi a že to za nás nějak, z nás nějak jako smeje a že už to bude jako dobrý, tak s tím úplně nesouhlasím. Ale to Nefunguje to jako tak. já ti nebudu určitě říkat, či máš nebo nemáš souhlasit, notabene jako svým učiteli, že jo? Ale mám ti
dojem, že teď řada jako diváků a divaček znejistí, protože my jsme na tenhle režim zvyklí se na něco napojovat. Ale já jsem na to zvyklý taky. Já jsem si kdy v lednu letos objevil skromného posla zákona jednoty. Ano, vzpomínám si. Společenský paměťový komplex z 6. vibrační úrovně. A hele, já prostě přiznám, že si jako neumím pomoct sám, a to vím o sobě dlouho teda, jo. A myslím v duchovním smyslu teda, jo. A proto potřebuju vždycky se spojit s nějakým jako textovým materiálem, který pochází z vysoké úrovně. A to je můj způsob, jak se trošku vytahuju vejš, když tam mám prostě zaházeno, nebo zmatek, nebo smutek, nebo Hele, ztraceno, víš. dobře. Tak tady navážeme trošku na školu, jo? Pokud lidi budou číst jenom knížky a budou o tom přemýšlet, meditovat a přijímat to informačně, tak to nikdy nikam nepovede. Můžu si vybrat jakýhokoliv obyčejného člověka, který se nikdy ničím nezabýval a člověka, který se 20 let pohybuje v ezoterice a dám jim přečíst 10 nejmoudřejších knížek. Ani jednoho to neposune, ani o píď. V dnešní době, pokud to bude brát čistě jenom informačně a může tam najít různé techniky. Ale většina technik je na dlouhou dobu a s tím, jak se teď věci vyvíjejí, tak není čas se tomu jako přizpůsobovat. Pokud člověk není online, sám se sebou a s těma vyššíma principama, na který se nedá napojit jenom informačně, Hele, nebo velmi těžce. já to čtu proto, abych se necítil blbě, víš? Jo, tomu rozumím, ale No. není to ten zásadní jako motor pohybu. To asi ne, no. Jako Ty brďo, takže... nechci nějak generalizovat, ale řekl bych odvážně nikdy. Ondro. A jsou krásné knížky a pokud i si někdo přečte moji oblíbenou knížku, třeba Milarepu nebo kohokoliv, jsou to skvělé knížky, velmi moudrý a ukazují krásné Dobře. principy, ale pokud si to někdo neprožije v sobě, znamená, že to nezacejtí, ale pokud si jenom to přečte, vezme si z toho informačně a potom začne číst 20 jiných knížek a půjde do práce a bavit se s přáteli, tak těch informačních vstupů a nedej bože, že si otevře sociální sítě, je tolik, že to nikdy nemá tu hloubku, jakou to třeba dřív mělo. Dřív si přečetli knížku, meditovali nad ní 5 let, pak to praktikovali, zkoušeli to posuzovat z různých svých úrovní vědomí, kam až to dosáhnou, ať už při tom, když si dali nějaký halucinogeny, nebo drželi půsty, nebo naopak při normálním jako stavu, tak si s tím hráli. Ale když si jako člověk přečte 20 moudrých knížek za měsíc, tak je nulová pravděpodobnost, že ho to někam duchovně posune. A to ne duchovně, nemyslím mentálně, ale bavíme se o duchovních věcech a mentálně to může mít skvělý jako vliv, ale to je to, co jsem říkal naposledy. Za mě nemá moc smyslu si dělat v tom svém mentálním pokojíčku takový pořádek, protože v tom svém mentálním pokojíčku, kde si děláme pořádek, to není celá naše mysl. Pořád nám tam odněkud něco padá. Já A se to my tu neovlivníme. chystám se tu na tebe, protože ty jsi se podruhé vydal na tenkej led z mýho pohledu, protože jsi použil sousloví zásadní motor pohybu. Ano. A teď si myslím, že diváky bude zajímat, co považuješ za zásadní motor pohybu. Pokora. Pokora, a pokud tam není ten pocit té pokory, tak vždycky jedině vůle. To znamená, že i když si přečtu tu moudrou knížku, nebo si poslechnu moudrý rozhovor, nebo si cokoliv někde uslyším, někde to chytnu, tak buď to musím jako tvrdě dodržovat, zkoumat,
prociťovat. Pokud to chytnu informačně, tak vždycky jenom vůle. A pokud to cítím vevnitř, tak je jenom pokora se do toho ponořit a mít k těm věcem jako důvěru a jít si za těma svejma věcma. Nemyslím jako v ostatních lidech, ale v těch svých. Takže k sobě bej vždycky upřímnej a pokornej. A pokud něco čistě chytám jenom mentálně, tak vždycky extrémně hodně vůle. Protože v té mysli je tolik jako... Ta mysl je nádherný a moudrý jako nástroj, ale je tam tolik jako slepých uliček a programů, jako je třeba lenost a odvádění pozornosti a jindy a cokoliv, jsou tak silný a velký, a to se vůbec nechci bavit o píše, že vždycky jenom vůle tohle dokáže mentálně vyvážit. Hele, myslím na diváky. Ptej se pro diváky. No. Protože je poměrně pravděpodobný, že diváci si připadají být jako ti pokorní a teď ti řeknou, pane Chmelo, ale já jsem tady pokorná už 50 let a nejsem tam, kde bych chtěla být, chápeš? Jako. Tak strom se vždycky hodnotí až podle ovoce. To znamená, že si můžu jet něco jako pokoru, nějakou iluzi, pokory, to ta mysl umí taky hezky vyrobit. A třeba z toho nejsou nikdy výsledky. A můžu k tomu mít krásný přístup, snažit se a pak těm lidem klidně rád pomůžu. Ale pokud ještě tohle někdo jako hledá a ztrácí se v těch programech, tak je to o to těžší. A to je za mě ten rozdíl mezi tím těkáním a tím, že si někdo našel tu svoji bublinu. Hele, já tě poslouchám. A říkám si, to je dobrý, jako ono to někam vede, jo. I protože jsem to moc nečekal, že tam tohle povíš tou pokorou. To nafere. Ale hele, my dva se trochu známe, jo. A teď si představ, že bys mi měl něco poradit. A třeba i za tu cenu, jako... že by se mi to nelíbilo, nebo že tady budu před divákama vypadat jako bambulka, ale jako čertovém, jo? Protože to, co ty řekneš mně, tak ono nějakým způsobem, jako kdyby to bylo pro všechny, možná, že ne, možná tady se jako univerzalizuju, ale možná, že každému bys poradil něco jiného, jo? Rozumím, jo? A tady je přesně, použiju to jako ten příklad, teď, kdybych ti poradil jakoukoliv moudrou věc a ty jsi to vzal jenom do mysle a začal o tom přemýšlet, tak by to nemělo jakýkoliv vliv na tvůj dobře, rozvoj. Dobře. A řekl bych ti třeba, přestaň koukat na YouTubeový videa. Sorry. Jo, jakákoliv rada. Jasně. Nebo jasně. Vždycky, když vyjdeš z baráku, tak běž už od teďka jedině doleva. A je mi jedno, že doprava máš autobusovou zastávku. Si vypamuje tvůj, nebo tvůj táta má to hlášení. Choďte každý den v 15 hodin na Hradčanské náměstí. No, to vám pomůže moc. Ne, ale tak to je tak, to jsem nečekal od tebe, že bys mi řekl, ať nekoukám na YouTube, nebo chodím z domu. Ne, to já právě, to já právě neberu jako tu radu, protože no, já jsem to převedl do jako úplně absurdum, absurdních věcí. Přesně kvůli tomu, aby jako i diváci, i ty jako pochopili, že ve chvíli, kdy vám někdo poradí, tak tím to nekončí. Já si teďkon znám tě, mám tě načtenýho a vím, co bych ti mohl poradit, ale ve chvíli, kdy ti tu informaci podám, tak ti okamžitě podám i protisílu. To znamená, že ti řeknu, vždycky si obouvej levou botu první. A ty, když se v tom budeš, jenom si to vezmeš tu informaci a budeš to hodnoco jako nějak zpracovat mentálně, tak ti ta mysl po každý bude házet. A co když si jako obuju pravou první? Co se stane, když to poruším? Jo, ty jasně. Experimenty a když si jako obuju pravou, tak teď jako celý den se budeš sledovat a co je jinak? Třeba to bude skvělý. Nebo to bude naprd. Jo? A stejně tak... No promiň, co je rozhovor, jo, dobrý, no. Jo, ale... Ono to hra s tou myslí je vždycky jako trošku na blbečka. Nepřemyslíme ji. To nejmoudřejší a nejchytřejší, co v tom těle máme, tak je ta mysl.
Vím a vědomí. Ale proto, když se jako ponoříme hloubš, jako bych ti teď mohl jako, jako dát třeba radu, aby si přestal tolik vnímat ty informace z okolí a ponořil se sám do sebe a sám si navnímal, co tam potřebuješ. A třeba to bude, že si každý den v 15.00 půjdeš na Hradčanský náměstí krmit holuby. A nebo rozdávat rohlíky, já nevím, lidem. To je úplně jedno. Ale pokud nad tím pak začneš přemýšlet a neuchopíš to něčím jiným, tak to bude vždycky jako mít nulový výsledek. A pak tam je ještě jeden faktor a to je to, že ti to tam někdo vnitřně nastaví, někdo, kdo s tím umí pracovat a ty, když to budeš dodržovat, tak ti to třeba bude pomáhat. A nebo ti to bude něco zrcadlit, protože on ti to tam jako takhle dal. Ale... Ale hele, zkus přiblížit to, něco nastavit. No, to je právě, když už člověk není zmatený v té své mysli, umí pracovat nejenom se svým pocitem, ale i třeba chodit do vyšších mentálních stavů bez nějakých berliček, umí pracovat se svým vědomím. Tento rozhodně nikdy nebude prezentovat, to bych chtěl jako říct, protože jsem se setkal jako s mnoha lidmi, kteří to tak prezentovali a když jsem si je načítal, tak se motali akorát v té mysli. Proto zásadně pozor jako na iluze a to se vždycky pozná na výsledku. Tak a teď jsem se ztratil, jaká byla otázka. Já tam stejně mám, já jsem takovej jako nenechavej, jak tomu říká moderátor, já ani nevím, jo. Ten, kdo vede talk show, víš, ty jo, jsi tak... hostem mé talk show, tak já se ještě Ondro, vrátím představ, k té otázce, no, jak jsem si vzpomněl. Ale představ si, že ty bys měl něco poradit sobě, teď nevím, jaký by byl důvod, jaká situace by nastala, ty bys si říkal, ty brďoď, já sám sobě musím dát a teď nevím, co jestli instrukci, nebo směr, nebo zadání, nebo... Dává to smysl? Jo, rozumím ti. Kdybych si měl dát radu, jakou bych si dal? Jako co se duchovního světa týče, jo? Ale hele, když mi řekneš, že nejlepší rada, žádná rada, taky to pochopím, je okřídlené pravidlo, že nejlepší magie je žádná magie, jo? Hele, na to, abych si dal jako opravdu dobrou radu, tak bych nad tím nerad jako přemýšlel a něco vymyslel. Jo, můžu říct, že... Tak to ale nebylo myšleno. Třeba... Já po tobě nechtěl, abys to vymyslel, víš? Jo, rozumím. Ale čistě jako světsky bych si dal třeba radu, třeba vůle, jo? Choď častěji na golf, pokud chceš hrát dobře golf. Pokud chceš dobře jíst, tak si k tomu najdi tu cestu. Jo, ale tohle jsou všechny jenom... Jak si uspořádám ten svět okolo sebe, abych tam se mohl třeba líp cítit, prožívat, měl v sobě víc jako pořádek. Já a můj táta vždycky rád říká, že pokud někdo má problém, jakýkoliv, tak ho, ať ho rychle do 5 minut vyřeší, aby mohl konečně pracovat sám se sebou. Výborně. Jo? A kdybych si měl dát já radu, tak abych v téhle cestě, co jdu teď, pokračoval, pokud mi to tak daj. Takže bych si poradil asi jenom pokoru. Ty brděle, jo, ona ta nic pokora jiný. Je... To, co dávám sobě, tak se snažím ji říkat jako ven. Obsažená v tom, že si v tom zadání nezůstal sám, ale zmínil si ten neurčitý plurál, pokud mi to takhle dají ve smyslu, pokud ti to takhle dovolej. No, spíš já sám sobě, ale nemluvím jako o těch já a tý mysli, jak mi to jako vymyslí, že by to bylo jako super. Jo, kdybych přemýšlel čistě jako materiálně, tak bych si třeba řekl, nevím, udělám si, bo 20 videí si předtočím a někam to budu dávat, protože by to třeba něco přineslo. A nebo bych si třeba řekl, že budu chodit každých 2 hodiny do fitka, protože mi to určitě bude jako svědčit. Kdybych no tam slepý. Mohl určitou analogii k tomu postavit, tak já rád používám obrat, že mě to někam pustilo. A co? Co? To se ptáme navzájem teďka, jo? Ale hele, já to mám v kontextu mýho oblíbeného sdělení, že
můj život řídí Bůh. A mě někam to pustilo, někam mě to nepustilo. A já ani nevím, kam mě to mělo pustit nebo nemělo. Ale tam, kde jsem prostě vždycky správně a jsem tam jako nevyhnutně. Jo? A vidíš, pustilo mě to do rozhovoru s tebou. A mojí ženě říkám, miláčku, jsem s tebou, pře mě to k tobě pustilo. Jo? A jestli jsem o tom přemýšlel, to není. To je spíš jako vyhodnocování, pozorování, jako kam patříš, kde máš bejt, kde je to správně vlastně, kde. Hele, je dost věcí, které máme nějak určený, předurčený. Ať už výchozí pozici, tak pro každýho je ten jako ideální stav někde. To si nějak umím zavnímat a proto se snažím třeba lidem pomáhat najít si tu svoji cestu, která je mimo tu mysl, jak už tady opakujeme poslední 20 minut aspoň, nebo já nevím, jak dlouho nahráváme. Ale pokud jdu po té svojí cestě, cítím se tam dobře a vidím, že i okolo mě to roste a kvete a cítím to, tak jsem tam správně. A vede to i k tomu cíli. A ten cíl u každého vypadá jinak. Proto dá tam jako nějakou obecnou radu, aby to všem pomohlo, Ne, ty jsi to tak teď tobě, právě si to jo. řekl, hele, v té poslední půl minutě, hele, já se rozsvítil. Hele, Když takhle. to kolem tebe kvete, prostě, no. Sám to víš a ty výsledky z toho máš, když pracujeme a děláme jako určitý věci, tak sám vidíš, že to má nějaký vliv i jinde, než jenom jako v informacích a jenom mentálně. Nějak se cítíš, máš to, má to pak nějaký výsledky, i co se týče jako do reality. Najednou třeba ti jede líp auto, nebo si našel něco, co si půl roku hledal. Ty jako synchronicity jsou jako, to nevymyslí člověk jen tak. To se prostě pak děje. Proto tam ty záměry jako dělat něco správně a jít ještě na jeden seminář víc a přečíst si i tuhle knížku, tak pozor. Protože když jsme jako na správném místě, tak to vždycky kvete. A je to správný. Ale to se musí cejtit. A musí z toho být nějaký jako výsledky. Ale ty výsledky jsou až jako vedlejší produkt toho, že já jsem tam, kde mám být. My ke svýmu růstu nepotřebujeme vůbec nic navíc. Každý člověk tam, kde teďkon je, a tam, kde sleduje to video, tak do 5 minut se může osvítit. Pokud bude sám v sobě na správném místě. Je to hodně hraběcí rada, těch protisil je tam jako hodně, je to jako extrémní, jako, ale Proč ne, pro no? tu, pro ten jako příklad je to trefný. Hele, to, co mě velice oslovuje, to je naplněný život, plný život, je to plnokrevnost. Jeden čas jsem používal i takový obraz být naplno mužem a být naplno ženou, prostě v obou těch polaritách figurovat. A já, jak jsem hodně vizuální, tak mně se, prosím tě, začalo dít poslední, nevím, pár týdnů, že jako kdybych toho viděl víc. A teď naposledy, když jsem odcházel z IMKY na Poříčí, kde mám kancelář, tak říkám tam panu vrátnému, že tam jako je schod k výtahu, že je tam jako rozsvícená LED páska žlutá, že jako svítějí na ty schody, aby o to nikdo nezakop. Tak mu říkám, hele, vy jste dobrý, jste tady dali LED pásku, aby nikdo nezakop. On říká, ne, to je tam celou dobu, co sem chodíte. Já tam chodím do toho domu už, kolik, 12 let. Abych použil ten tvůj Já příměr. doufám, že si nedělal srandu ze mě, ale dobře, no. Jo, legrace je taky Ale moc hezká tomu. rozumíš mi, Jo, rozumím jo. ti. Ale tak stejně je to přesně tak, abych to jako použil, tak je to i v nás. Tam je jako extrémně, ale extrémně hodně věcí, které jako přehlížíme. Čekají tam někde na No. rozbalení. A o těch já se bavím. Protože ta společnost a škola a nevím, kroužky a tréninky a vychovatelky nás vedou jako do určitých tabulek, jo, když to přeženu. Do určitého toho, aby jsme tady spolu všichni mohli nějak soužít v míru. Ale nejde
tam o nějaký seberozvoj. A to je něco, na co většina z nás a většina z lidí jako není naučená tohle to v sobě hledat. Lidem, aby se by tam mohla teď naskočit otázka, a proč by to tam mělo být, nebo proč seberozvoj? To pak to nestačí, když to jde podle těch tabulek, aby ta společnost nějak fungovala a že jo, vstaneš, čistíš zuby, snídaně, jdeš do práce, ne? Jako, co tady chceš víc? Tady ale já těm... chmela, co po těch lidech chcete vlastně? Já těmhle s těm lidem mám s nima soucit a přeju jim jenom to nejlepší do života. Jo. A ty naše cesty se jako takhle rozbíhají, já jsem jo, s tím jako v pořádku, nejsem jo. s tím vůbec v konfliktu. A mohl bych ti říct, že to je úplně jako hloupá otázka, ale zároveň je to jako běžná realita a ty lidi si tady něco nesplnějí a až se tady ještě... vyskytnou? Až budou jako stoupat na nebesa, aby to bylo jako tak nějak jako řečeno hezky, poeticky, jo? Tak si zase řeknou, tak jsem to zase nezvládl. Tak příště, nevadí. Ty jako duchovní ne, části jo. v nás budou s náma mít vždycky trpělivost. A vždycky si počkají, než se z těchto bublin a těkání jako vymotáme. A ve chvíli, kdy se z toho někdo vymotá a tohle to tam najde, tak to bude vždycky jiný. A vždycky pak toho člověka já aspoň poznám. Jde někdo po ulici a najednou se může mračit, ale prostě svítí. Je to jakoby jiný. A pozná to zase něco taky jako uvnitř. Je to úplně tak extrémně jiný, že pokud se někdo nechce rozvíjet, tak je to v pořádku úplně. Jo, je to absolutně v pořádku a rozhodně bych to nikomu nenutil. A pokud někdo chce, tak já zase říkám, že chce je málo, že tam to musí cítit a musí zatím jít. Pokud zatím jde a cítí to, tak je to fantastický a pak už jenom si najít ty správné cesty k tomu. Mě to připomnělo, já jsem si jako dítě málo hrál, protože rodiče si přáli, abych byl takový jako rozumnej a čet knihy. Tak jsem si potom musel hrát ještě dlouho v dospělosti. A má to vliv, člověče. No. A, ale když je ti 25, tak jak si máš hrát? Tak jsem nějaký čas ty počítačové hry pěstoval a nějak si to nevyčítám a vzpomínám na to hezky, prostě ty civilizace a Far Cry a jak se to jmenovalo. A tam prostě chodíš a snažíš se postřílet nějaký panduláky, celé jako zaťatej, prostě ta klávesnice s tou myší. Ale vždycky to dopadne tak, že panduláci postřílejí tebe, jo. Ale proč to vykládám? Protože tam skutečný problém nastane, když ty je doopravdy postřílíš, dojdeš až na konec, ono ti to tam zahraje nějakou tu slavobránu, chvalospěv, tak game over, player Tony, you have won. A ty máš problém, protože už nemůžeš cílet dál panduláky, protože už víš, že si jako... Můžeš to hrát, no, a už víš, že to zbytečný, protože... Ale já to moc rád používám tady to, že v podstatě to... Aby to jako lidi pochopili, tak rád říkám, že tady v podstatě žijeme ve videohře. A mnoho lidí je zaseknutých na nějakých jako levelech. Jo, na nějakých úrovních, který prostě ne a ne zvládnou. A už si to zkoušej po několikátý. A 20, a 30 let. A furt tam mám ten komplex od tatínka. Jo, cokoliv. Jo. A když tam začneme používat nějaký jiný věci, tak to třeba může působit jako cheaty. Jestli víš, o čem mluvím. Herní terminologii. Kdo neví, to je takový jako podvod, klávesová zkratka, která vás... vám dá nesmrtelnost nebo pustí vás do tři úrovně dopředu a podobně. No. Tak to je ale přesně ono. Jo? Když tam můžeme používat větší škálu z nás samých na řešení jako určitých problémů, tak ty, a ono pak už se ty problémy jako eliminujou. Ale když to řešíme s takovýmhle rozhledem, řekněme, tak to vždycky vede jako líp k cíli, čistěji. Nebo snáš, nebo dřív, a nebo tam je na konci i něco jiného, než jenom game over, nebo you win. Jo, cokoliv. Hele, minulý týden jsme byli u ženy jménem Káťa v takzvaném chrámu zvuku.
a tam se rozechvějí prostě frekvence skrze zvuk. A on svět byl možná i stvořený skrze zvuk, takže ona je to poměrně taková jako stvořitelská činnost. A proč o tom mluvím? Protože mně se tam ukázalo, co jsem žil, kdo jsem byl před 5 lety. A dál ani jako nemá cenu koukat, prostě 10-15 let. Jo. A jako byl to stejný Tonda nebo nebylo? Žil jsem tenhle život, jako dítě to tenhle život, jo. Ale prosím tě, jako tak velký rozdíl v tom prožívání, hele, mně to připadá, jako kdyby se teďka každých 5 let ten svět vyměnil, jo? Že my jako žijeme ve stejném světě, já jezdím 11 let starým autem prostě, nebo jo, ale tohle chci dát k lepšímu, že tenhle pocit, prostě, že to není jenom pocit, a já to nemám připravený, jak se mi to těžko vyjadřuje. Já je ti to rozumím. Jako, když zjistíš, že seš pořád na tom stejném místě, ale jako kdyby úplně všechno bylo přitom jako jiný, víš. Jo, jo. A to je, no. To je právě jako pokračovat s těma kulisama, co se nám mění, tak jenom ne nevědomně a jak to tam nějak vyjde, ale pak jsou jako určitý jako metody, jak si, které jsou nementální, jak si ten třeba život tvořit trošku jinak. A sám a podle sebe. A v normálních jako úplně běžných věcích. Chodit do stejné práce a předtím mě třeba nebavila, teďko najednou mě začne bavit, protože tam začnu dělat nějaký jiný věci. Jo? Je to vždycky jako člověk může být šťastný, i když to třeba vypadá úplně jako špatně. Že už je 20 let ve stejné práci, která je blbá, manželka tohle a rodiče tohle a tohle. Ty stejně tak jako s těma pozitivníma berličkama v tom životě, ať už je to cokoliv, nějaký, já nevím, ten trh toho nabízí tolik, ale přijde mi to tak jako zbytečný a možná to říkám jako, nikomu to nepřijde jako zbytečný, ale do ideálního toho stavu, sami v sobě, se můžeme dostat bez jakýchkoliv berliček. Bez toho, aniž by si lidi pustili tenhle rozhovor. Bez toho, aniž by ke mně přišli. Kluci, nás jsme zase na začátku, člověče. Jo? A no. Ty nejkrásnější věci jsou tak jednoduchý, že se vlastně o tom nemusíme jako tady bavit 35 minut. Je to opravdu jednoduchý. Asi jsme si chtěli popovídat. Jo, je to fajn. Tak diváci, kdo jste s náma vyšli z toho bodu alfa, tak my jsme tady jeli nějakou řeckou abecedou, ale jsme zpátky v tom bodu alfa znovu, tak snad se na nás nezlobíte. A kdokoliv z vás se cítil dobře, tak je potěšení na nás, na naší straně, ale my za to ani nemůžeme, protože my jsme tady museli tohle říkat, protože k tomu prostě došlo. Já za to určitě nemůžu. Neberu jakoukoliv odpovědnost Nemůžeš. A jakýkoliv posuny ostatních lidí. Jsou vaše posuny. A my asi jsme nevěděli, co dělat dneska večer, tak jsme to pro vás natočili. Ale od vás je moc hezký, že jste se dívali. Tak tohle je Ondra Chmela, já jsem Tonda Baudyš a přejem vám hezký večer, nebo co to tam máte u vás. Ahojte. Mějte se krásně.